ke skateu patří i ježdění normálně na ulici. A ty jsi měl jedno video, který bylo podle mě docela kontroverzní, schytal si tam i docela kritiku, a to je, jak jsi jezdil na Václaváku, na soše svatýho Václava. Dokovej to já neničím, jsem s tím naprosto v pohodě a udělal bych to znova. Ale vlastně můžeš to zničit, že jo? Vím, že ne. Já vím, že se nesmí dělat takový to, ale on tam jezdil taky, ale prostě už tam padlo tolik triků, že mě ani nenapadlo to jako neskusit vlastně. Dopadlo to pokutou 5000, no, co si budeme povídat. Někdo zavolal policajty, jo, na tebe. No, někdo zavolal policajty, no. A to se nám děje jako běžně. Až mě něco napadne, nějaký trik, který by tam šel udělat, tak možná mě tam znovu uvidíte.